Víš, kamaráde, dneska se lidi chtějí hlavně bavit. Jenomže už to sami neuměj. Židle, nože, facky, pěsti, prázdný flašky, facky, pěsti. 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 Připravujem besídku, popijíme desítku. Chceme děti podle pleti, podle kérky na lítku. A nabízíme občerstvení, cena není vysoká. Každý dítě vyfasuje osobního poskoka. Máte ráda to vždy? Jdeme se na jeden podívat. Ale musíme počkat. Na co?